Elektromotory Haibo. Fenomén v prodeji elektromotorů posledních let nejenom u nás, ale v celé střední Evropě. No a důvodů je několik. Jednak je to příznivá cena těchto motorů, snadná ovladatelnost a vysoký výkon. V nabídce je hned několik modelů a my se jako představíme. Batman 55 a 65 jsou modely s regulátor rychlosti 1, 2, 3, 4, 5 a zpátečka, které jsou vhodné na menší a středně velké vody. Tento model M150, suverénně nejprodávanější model, je na 12V baterii a je vhodný na všechny typy revírů. To jsou malé vody, pískovny, středně velké vody, ale třeba i závody, kdy s ním jezdíme na Balaton nebo na Pálavu a pro nás je dostačující. Potom je ještě model M250, vypadá úplně stejně, ale je na 24V baterii a ten už má opravdu extrémní výkon. Používá ho třeba například táta na tady ty typy závodů. Všechny tyto modely najdete na www.migbike.com.